Tak to je. To vymyslel, pan domácí. Levý, říkám, máme stavbu, máme tečko. První krok udělaný, tak já mám kusy, udělám pologlejku. Takže pologlejka je půl střechy. Ale nevím, jestli je to pravda. Klajka je sednická. A nebo nejmenší to se dává na prohodu. Bojí se to klajky. Urgální. Vlastně. Ta první jde na věnec. Ta první jde na věnec. Já říkám, zedníku v Rochňatavě. Když řeknu Zekovi, že je Rochně, tak se urazí a to mají taky chajku zedníčku. Točím klobásy zrovna. Před chvíli jsem točil na soustruhu, teď točím klobásy. Tohle je jednodušší. Co kdybyste točil pivo? To taky není špatný. Tak pojď. No, ale klobásy tam furt stejně. Povídal to pěkně. Řekni taky básničku. Ne, u mě to bude bez kecu, ty klobásy. Řekni, co si myslíš. A o čem myslíš, Václav? Můžeš si vybrat. Politickou situaci. Na politickou situaci se vyspěl. Teď mě zkazil záběr, co ho tam budu muset vygumovat. To jsem chtěl vědět. Tohle to je politika, co? Tohle to v tom kastrolu. To je paráda, vej? Kolínka, bučiče, pajšliče. Všel mám plné zuby. Tadyhle odsáď. To je 12 nebo 6 nebo z jiného strany. Ten křen je jedovatý, to cítím. Jo, už to čpí krásně, už jenom slzy. Jo, jo, to cítím. Tak nic, já to rozdám, to tvoje koleno. No, jo, jo, to se si jen o těch střídám. No. Hustý od kolena, hlavně. To
jsi si myslel, že já tu mám velkou vyseru, víš? Přece se nebudeš přežírat, co? Ty vole, a co bys chtěl za ty praktiky? Máš tak kusek kůži nějaký? Dívej se, tady to máš i zkušenost. Výborně, děkuji. Chceš kusek afra? No, malý chvíli dej. Nechce k tobě, vole. Máš kasičkou z jezdnickou lidičkou. Tak nejde trápený muž, tak nejdeš první ty, já jsem to tady, u něho doma. Chceš mu se dát na studie, samotoký. Chlapi, už jste mi vzal ty vodej, se nevzal. Šatej průtr. Šatej domov. Já jsem rád, že zachytáváš ty milníky, ty stavby, tohle taky milník, dneska po vlajka, no a výsledky uvidíš až ráno, tady prostě ty vrstvy toho humusu po nás se tady dostali. Nelušivé. Starýho Mercedesa jsem přivez na vleku, sešla se vesnice a říkali, co budeš tím dělat? No, trošku to očistím a vyměním to za novýho Mercedesa, tečka. A klid, to jde po blbě. Za dva roky moje holka tam přijela, no ne nový, ale novější Mercedes. No. Za 14 dní na tom, normálně přijeli jste báci od Orgina z Vídeovic, prolízali chalupu, fotografovali tam, že tam nebyl, že jo. Když se normálně se tam loupali. A pak mě zavolali. Zavolali do Buňovic, když se rao jeli do Vídeovic, jste báci. A ty nevíš, neřeknou ti nic, co si provedl. Udají jenom báci, nějaké vyšetřování a stavte se o to. No, tak jsem tam Nevěřím tomu, že se ti to stane, Václav. Já takový zkušený píč, ty vole. Že jsou to hodní chlapci. Ach, svině jsou to, no. Tam nemůžu dát. Ne, tak dobře. Tak jsou to ani... Pore mě čekají inteligentní slovo. Co tam můžu dát? Ne, jsou sexy jsou. Sexy. Václave, ty taky. Hele, víš, jde to tlustý hrovna. Ne, sexy. Hodný a obětavý. Čekal bych hledat, co zhodně, ale že vidí chlapce sexy, ty vole, to teda. To je pro mě novinka. Pro mě taky teda. Ale skončil jsem, že jsem to byla trochu. Proč je bylo po mně? Moje ceny, já jsem nešel.